Já. Papej. Taky umej, dobrý. Mami. Tak papej. Mama. Ano, lásko, já si vemu taky, jo? Já. Maminka. Děkuju. A teď papej ty. Jo. Jo. Ale Halinka ti dává taky. Děkuju. Tak a teď papá Nelinka. Maminka, papa. Nelinka papá taky, no. To nevadí, tak to tam nechávám si, no. Ale jako a bude jako. Mama. Kam. Couval tam nákladák, no. Ano, couval. Větší zase. Já. Musím pak taky nazvat. A záka. Nákladák tam jo. Tak, papej to brousce. Ne. Mama, hotová. Hotovo. Nebudeš papa? Papa. Mamo. Já nechci teď, já se vám ještě počkat. Mama. Chceš ještě?